Tak tady v galerii Jelení jsme vytvořili takovouhle labelní konstrukci, která vlastně se opírá o prostor té jelení, jako té místnosti, která je vlastně zase jako stabilní, a celý ten objekt, který váží přes 2 tuny, tak se dá rozpohybovat. Práce, která vychází z úvahy z místa, kde jsem se narodil, protože to je prostor, kde 95% seismické činnosti v České republice tak se aktivuje tam. A jsou tam častý zemětřesení a seismické roje. Vlastně my jsme s Ninou Moravcovou, která je kurátorka tady té výstavy, tak jsme vlastně jako v textu popisovali vlastně chvíle nějaké jako nestability a chvíle, kdy jako první vlastně jsme začali vnímat nějaký pocit ohrožení nebo jako toho, kdy se máme jako schovávat, a vlastně v tom textu se jako popisuje jako zpětně jako tady ty jednotlivé druhy pocitů. A vlastně u mě to začalo jako poprvé, když jsem vlastně zažil to zemětřesení jako něco, jako vlastně prostor, ze kterého se nedá uniknout, který je v nějakém jako pohybu, v nějaké destrukci. I když teda jako nespat, ale vlastně ten pohyb je monumentální. A vlastně když jsme dělali tady tu instalaci, tak jsme chtěli trošku jako připodobnit ten dojem. Takže vlastně tady to je takový, dá se to popsat jako stůl, dejme tomu, na životní velikosti, který se vlastně celý dá rozpohybovat. Myslím, že tak jedná se o site-specific instalaci, i přesto, že se dá vlastně jako nějak jako modulovat, ale vlastně jako důležité bylo, aby vlastně opravdu ta konstrukce, která je labilní a která jako je v pohybu, tak téměř vyplňovala vlastně ten prostor té galerie. Takže vlastně jako tam je vždycky jako nějaký jako malý prostor. A když se ta instalace hodně rozpohybuje, tak už se vlastně jako dotýká těch stěn. Ale vlastně je to místo, kam se člověk může schovat před nebezpečím, jako útočiště nebo nějaký prostor jako sebezáchovy. I přesto, že vlastně, když člověk zažívá tu situaci, tak je to poměrně pro některé lidi frustrující, nebo vlastně protože ten vlastně prostor, který se hýbe nejvíc, tak je téměř celý strop. Takže vlastně ta možnost toho pádu, která teda jako, ono by to nespadlo, ale jako člověk se asi neubrání vlastně té nejistotě v tom pohybu. Je to interaktivní instalace, ale vlastně jako největší složkou, nebo to, co je pro mě asi nejdůležitější, je zvuk, který vlastně je jako poměrně jako dramatický při tom rozpohybování a který vlastně tím, že se děje nad hlavou a člověk vlastně jako nevidí, co se hýbe, tak vlastně jako myslím, že nejvíc jako umocňuje ten jako pocit té závratě. Asi ideální slovo. Já si myslím, že určitě, že to je, jakože vlastně s tím zvukem vždycky nějakým způsobem pracuju, že to bylo i v projektech, které jsem dělal dřív. Tady to je asi jiný tím, že vlastně ta instalace, protože je sice minimalistická, ale poměrně jako velkorysá, tak vlastně člověk, když se neodváží ji rozpohybovat nebo ho to nenapadne, což pro mě bylo důležité, aby vlastně člověk musel překročit jako nějaký, aby tady nebyl popis toho jako hejbejte s instalací, ale aby musel překročit nějakou zvědavost, kdy vlastně jako zároveň ty půlkoule, které jsou dole, tak jako můžou nějak jako navádět k tomu, že se s tím dá hýbat. Tak jako ten zvuk je něco, co pro mě je jako primární. A vlastně ještě tím, když vlastně ten zdroj nějakým způsobem jako není vidět, nebo není uchopitelný a děje se nad hlavou, tak to pro mě bylo jako takový jako důležitý moment, proč tu věc, proč ji vlastně takhle konstruovat.